Dalšího já vás vítám u dalšího videa. Dneska se opět podíváme na nějaký kontejner a konkrétně jsem si pro vás připravil něco jiného, než jste u mě zvyklí, nebo jako žádná historie série hry, nebo tak něco. Bude to kompletní historie toho, jak se od počátku vyvíjely kleky, jak vlastně Valech scéna přišla, jak pokračovala a jak to všechno vlastně bylo, je a bude. Takže já doufám, že si tenhle trošku netradiční kontejner užijete. Já se loučím a přeju zábavu. Pirátění her. Fenomén, který provází herní průmysl od jeho úplných začátků. Od jednoduchého kopírování disket přes stoletové sítě až po moderní DRM ochrany, jako je například Denuvo. Proč pirátství her začalo, jak se vyvíjelo a kde je dnes, to se dnes dozvíte. Název crack pochází z angličtiny, což znamená prolomit. Jako crack se označuje upravený soubor nebo nástroj, který obchází ochranu proti kopírování a umožní uživateli spustit program bez toho, aby vlastnil originální kopii. Cracky můžeme dělit na 3 hlavní programy, a to upravené spustitelné soubory. Crack obvykle nahrazuje původní exit soubor hry. Tato verze je upravená tak, aby ignorovala danou ochranu. Keygen neboli key generátor, nástroj, který generuje falešné licenční klíče. Odebrání DRM ochrany. U moderních programů, jako je Denuvo, crackeři analyzují software, aby pochopili, jak DRM funguje a následně jej odstranili úplně. Začneme v 80. letech. Tehdy hry přicházely na kazetách a disketách. Kopírování bylo tak jednoduché, že stačilo mít 2 mechaniky a trochu času. První ochrany byly spíše symbolické. Třeba otázky na znalost manuálu nebo přiložené kódové knížky. Ale to netrvalo dlouho. Na scénu přišly první crackerské skupiny, které tyto ochrany odstraňovaly. Mezi ty nejhlavnější patří Fairlight nebo Microsoft, a tak vznikla první pirátská komunita, která sdílela hry na elektronických náštěnkách, takzvaných BBC systémech. Pro ně to byla výzva dokázat, že žádná ochrana není překážkou. V 90. letech
přichází cereomy. Jedno ceréčko mohlo obsahovat desítky her a kopírování začalo být ještě jednodušší. Herní společnosti reagovaly zavedením ochran, jako byly celé kliše nebo technologie proti kopírování, například Securom. Na druhé straně internetu ale vznikly legendární skupiny jako Razor Democracy Rach nebo Skyrow, které se specializovaly na ochraňování těchto ochran. Tyto skupiny šířily své kleky skrze IRC kanály a později i na začínajících webových valesforech. Byla to éra, kdy pirátská scéna zažívala boom. S nástupem nového tisíciletí přichází nová vlna skupin, která se zaměřuje na stále sofistikovanější ochrany. Jména jako Reloaded, CPI, Codex nebo Skyrow se stala synonymem pro prolomení i těch nejtvrdších ochran. Například CPI dokázali prolomit ochranu denovou u her jako FIFA 19 nebo Shadow of the Tomb Raider. Codex zase proslul svou rychlostí při klekování novinek. A Razor 1911 patřil mezi průkopníky ještě z dob disket. Na přelomu tisíciletí začaly hrát hlavní roli peer-to-peer sítě, to je nové weby jako Pirate Bay umožnili sdílet hry po celém světě během pár hodin. Bylo to snadné, rychlé a dostupné. Herní společnosti reagovaly zavedením komplexních ochran, jako byl Star Fox. Ty ale často ztěžovaly život i legálním hráčům, což paradoxně vedlo k ještě většímu zájmu o pirátské verze. S příchodem rychlejšího internetového připojení a stále větších herních soubojů, někdy přesahující až 100 GB, se na pirátské scéně objevila nová specializace, takzvaný repacking. Tyto repackeři nejenže nabízeli kliknuté hry, ale také optimalizovali velikost herních soubojů tak, aby jejich stahování bylo rychlejší a zabrali méně místa na disku. Za ty nejznámější můžeme označit například FitGirl, El Amigos nebo Dody. Zejména FitGirl proslula extrémně komprimovanými verzemi her. Pro zjednodušení se repack dá přirovnat k balíčku, který si objednáte. Představte si, že si objednáte velký balík z internetu, obsahující produkt a polychérovou výplň. Přijde
mám obří krabice plná zbytečného výpoje. Někdo tu krabici otevře, odstraní výpoj, zmenší na minimum a přebalí ji. Produkt zůstane stejný, je malý, je menší a praktičtější. Repekeři se tak stali oblíbenými mezi hráči, zejména mezi těmi s pomalejším připojením nebo omezeným úložištěm. Jediné, co často škodí repekerům, je fakt, že v repecích se často objevoval malware, což mohlo vést k pochromocení reputace celé scény. Dnes se situace mění. Systémy jako Denuvo se snaží zabránit prolomení her měsíce nebo dokonce roky. Ačkoliv některé hry zůstávají neprolomené delší dobu, skupiny jako Empress ukázaly, že žádná ochrana není běžná. Do hry také vstupuje cloudové hry. Služby jako Xbox Game Pass nebo GeForce Now mění způsob, jakým hrajeme hry, když hry nestahujeme, ale streamujeme. Piráctví začíná pokládat smysl. Pirátění her má ale i svou temnou stránku. Vývojáři často přicházejí o příjmy, které by mohly rozhodnout o budoucnosti jejich her. Na druhou stranu některé hry nejsou jinak dostupné. Třeba staré tituly, které už nelze koupit legálně. Piráctví tak pro někoho znamená uchování herní historie. Od disket a jednoduchých kódů až po moderní DRM a cloudové hraní. Piráctví her urazilo dlouhou cestu. Jedna věc se ale nemění. Piráctví bylo vždy reakcí na změny a omezení v herním průmyslu. A bude velmi zajímavé sledovat, zda krakerská scéna postupem času vymizí nebo ne.